Zdravím všechny robotky a roboty, já jsem Robo a dneska vás vítám u nového videa z nekonečného příběhu. Jej! No, začala nám zima, takže co budeme dělat? No, co rozhodně první udělám, takže udělám lomeno shop. A koupíme si tady nějakou kůži, jestli to jde. No jde kůže, kamo, za 1000, no já vím, že si to můžeš modifikovat, že můžeš odebrat třeba tady to, což fakt stojí. No, a kolik stojí ten armor samotný? Kam 5, what the hell, ale proč jsou tady ty věci tak drahý, jo? Anga, holotka, no, tohle chci 1000, já odeberu tě hned, se tam přidám, kámo. Tak, abych měl na kalhoty minimálně. To můžu koupit, ne? Yes, ok. Doufám, že jsem to spočítal dobře. Tak, máme kalhoty, protože nám začala zima, tady neumrznu jen tak. No a dneska bych si chtěl sehnat nějaký další věci, takže bych si chtěl začít dole a trošku tady pofarmit. I když vím, že se tady asi nic pořádně nezmění. No, vzhledem k tomu, že tady moje skromná farmička, kterou tady mám, no, jestli se tomu dá říkat farma, tak mi jen tak nevyroste, když je zima. No, uvidíme. A tak kde začneme důl? Klidně začal někde tady. Třeba tu. A kde by mohlo jít? Já jdem těžit. No, takže já teď chvilku budu těžit a asi dáme timelapsík, nebo nevím jak to na to. Nevím jak to naedituju. Ale když tak, jo, když tak uvidíme se, až něco zajímavého najdu. Au. Hele, geoda. Nebo to je nějaký biomasy. To tamhle je. Nevím. Ale našli jsme jeskyňu, takže asi dobrý. To mi to tak ulakuje, Dobrý, mám ho. No, jdeme prozkoumat tamhle tu věc, co to je zač vůbec, ale prvé se musíme vyhnout té lávě, takže opatrně. Jo, a mimochodem furt jsem pekelně rychlej, takže nevím sice proč to tak je, ale je to tak. No, to je normálně ametist? Jo, normálně ametist. Zajímavý. To je asi nějaký další biom tady z toho. OK, jo. No, pár ametistů si vezmu. Proč by ne? Jak se tak ale koukám, to dostáváme to prachy? Nevypadá to. Za ametist prachy nedostávám. No, zajímavý. Tak. Ale, železo. That is not the fun. Kurva, no. Rychle. No, sportivně. Já jsem umřel. Tamhle jsem umřel. Týpek má moje věci, Nik. Potřebuji minimálně štít a sekerku. Jsou věci, které regularitu. Sekerka má. Tak, mám ho. Dobrý. A, vole. Zombíci, můžete mi přestat brát moje věci, kurník. A kde mám jídlo? Někde tady poházený asi. Kde mám berísky, kurník? To bylo moje jediné jídlo. Nemám. Já nevidím, vole, kam až odlítli, ty pí. Jo, tady jsou, dobrý. Těžíme, že tady to železo spůjnout zpátky do povrch, ty vole, mě už to
Tady to, dokázal jsem za tuhle epizodu to... No, jestli to takto bude každou epizodu, ty vole, že každou epizodu minimálně jednou umřu, ty vole, tak co si o mě lidi pomyslí do psí. Já jsem tady zapomněl ještě jedno tovarečko železa, že? Tady bylo ještě jedno. Jop. Ale creeper. Vole, to přiblížil nějak strašně rychle, kámo. Mám tě. Hehe, mám tě. Ale zajímavé, že jsou tady speciální jeskyní biomy. To potom ještě asi budeme prozkoumávat, no. Já jdu ale teďko na povrch. Protože... Kurník šopa. What the? Hell, co tu dělá blok? Ty vole, teď jsem halem zase umřel. No pojď bloku. Ty vole. Rychle odsačka, já mám než tady znovu chcípnu. Pozastavíme se teďka jenom chvilku nad tím, že tady to vypadá jako křiž. OK. Tak. No. Takže jsme doma. Hodíme sem tady vypíkat tady železo. A zbytek toho, co nepotřebuje, to hodíme do čestky. No. To skácet, ale zničilo mi to celou. A nepokácelo to ten strom ani celý, what the f... OK, no, sekerku si vykrftíme další. Tak, máme další sekerku. Jak se tak koukám na to, tak ten celý strom co nejde, OK, zajímavý. No to je sice cool, že tady ty stromy jsou to, ale i... Tady ten už, no, zase jsem ho celý neskácel, kámo, protože nahoře prostě zbyly ty vole, ach jo. Já se máme peněz docela dost, takže by asi nebyl problém, kdybych si prostě, není tady volna někde? No. Zombík, kurník. A já už sebe zrovna nemám sekerku, no tak ho musíme domlátit krumpáčem. Trvalo to sice 30 roků, ale mám to. I když nedokácení těch, tak prostě... Sekerka je zatím moje primární zbraň, ať mi něco vydrží. Sice fakt, že asi... Nemám tečkon, jakože že mi tečkon moje zahrádka nevyroste. Ale... No co... Čekat tady na novou, na jinou dobu se mi fakt moc nechce. No. Ten druhý týpek se vyspal. Paráda. Tak jsem to, že na mě žádný zombík nebude útočit. Co je to tamhle? A do té vody moc jakože nechci jít. No spíš vůbec. Ta voda bude ledová, vle, když je takon zima. Bereme lístky. Z nějakého důvodu tady v zimě teďko narostou. Kolik zbývá dní do další doby, ročního období prostě mi to, no. Dobrý, 91, no tak to si ještě kurně počkáme. No ale, co už, čas 8, to ok, zajímavý. No, nadar, kravišky. Kdybych měl obilí, tak bych vás rozmnožil, ale já obilí nemám. Ok, tak, no. Vyplatit, co to obilí, kolik stojí. Kámo, proč je tady všechno tolik předražený? Možná už jsem to jednou řekl, no, já už nevím. No, natěžili jsme něco, no. Chtěl bych si tady potom třeba postavit i mob trapku a takový, aby byla paráda. No ale pocit, není tady náhodou
Ne, není tady Warp XP farma. Já vím, že to tady dřív bylo, ale teď už to tady z nějakého důvodu není. Najednou je mi teplo, ty vole, jak se to koukám. No, campfire plus tady kožený kalhoty, jo, to něco zahřeje. Takže asi dobrý. Nevím, co teď jakože budu dělat, možná počkám na to, než se mi tady vypálí kopr a potom uvidím. No, tak tohle to bylo poslední. Já jsem mezi tím stačil i umařit, ale no. To stejně asi nikdo nepotřebuje vidět. Takže zimu tady asi jen tak nepřečkáme, takže co moje to vypadá? Že přestože zima tak roste? No, to je trošku divný, ale chápu, že těma pluginama tomu asi jen tak nedosáhneš, no. Jako já mám kosti, tak uděláme bounil a rozmnožíme kravišky. Kurník šopa. No. Máme jenom jedno, no. Super. Vole. No. Co vezmeme zase berisky. Zatím můj jediný zdroj jídla. Nevím, proč mám u sebe ty kytky. Zahodíme sem. Ale jinak jakože si to, no jako. Ne, kolik tady mám těch saplingů? Já jsem nějaký už sbíral, kámo, jakože. Ale já jsem zjistil, že jak se tady vygenerují tady ty velký stromy, tak sice ten trikapitátor na ně funguje, ale nestěží je celý. Takže je to vlastně úplně jako. Ale no, co už. A dáme tam i tady ty kytky, no. Nevím, proč už sebe mám, tak jako to. Navíc barvivo je věc, která je v tom shopu asi jedna z nejlevnějších. Kam mám já? To stejně nikdo neviděl. Takže já jsem tady pár těch kytek, které jsou z nějakého důvodu rozházení ty vole po všech čertech, ale no. To je cool detail, jak tady prostě řeka je zamrzlá a moře tak je nezamrzlé, protože je sakra slané. Jo, to je cool detail. Tak jakože hodně dobrý detail. Nevím, proč o tom mluvím, možná protože nemám tady dávat, ale tam nechci dávat své berisky, to je můj jediný jídlo. Co to, nic. Nastěžíme nějaký stromy. Jsou možná nějaký saplingy padnou. Hej, what the. OK. Tyhle ty upravený stromy, ten trikapitátor nefunguje většinou 100%. Musíte to použít víckrát. Ale no. To jsou věci, kterým by vlastně jakože nebylo nic z toho. Ono taky je možný to, že ono tady ten strom byl napojený na tady ten, no. A to asi stačí. Máme z toho 10 saplingů, což je dobrý. Naházíme do tohohle. Nestačilo mi to, super. Vezmeme tady tu kytku třeba. A naházíme všem. Tak. Tak jdeme rozmnožit kravišky. Pojďte sem. Tak, paráda. Hihi. No, jakože vzhledem k tomu, že to tak, já bych si tady chviličku možná dal nějaký ten tam psík, nebo já nevím. Mám prachu, mám 700 toho, kámo. Jakože zajímavý je, jak se tady ty prachy získávají rychle. Tečko, no. Dřív, tak to jsem prostě nemohl získat doslova tady tolik peněz, dřív jsem nikdy neměl na tomto serveru regulérně. Prostě ty prachy se dřív získávaly strašně těžko, ale teď se získávají nějak strašně jednoduše z nějakého důvodu. Nevím proč, ale z nějakého důvodu to asi bude. Jo.
To je fakt dobrý ten. Ale skvět. Ukončím to, tak jsem to nestihl. Mně se regamo to, gamo. Mně napadá, že já bych mohl zkusit jít najít tady do okolí, jestli tady třeba nejsou někde nějaký ovce. Že mám víc, takže bych mohl si je přivízt teoreticky domů. Mně by stačila teoreticky jedna, vykraftil bych si nůžky a vlastně to... vlastně ostřel bych si. No, tak se tady jdeme trošičku porozlídnout. Smívá se to, nevím, jestli je dobrý nápad úplně. Tak, už jeden, OK. Možná jsem trošku zaspal, ale to snad nevadí. No, a jdeme hledat tu ovcu teda. Jej, kupředu, zpátky ani krok. Jej. Co to je tady za scout? Co je tady za scouty, vole? Nice. Pěkná skála. A já hledám ovci, kterou podle mě jen tak nenajdu. A tady je uhlí, to jsem tě vezmu. Tady je další uhlí. Tak. Powder snow, kurník. Jo. Já mám vlastně kožený oblečení, takže já se vlastně nemůžu mrazit. Ale i... Aha, já když mrznu, tak mi to dává hunger. Zajímavý, vole. OK, jo, vypadnem odsaď. Jsem v minusových těch, když mám kalhoty. Zajímavý, jo. Ale už hunger nemám. Zajímavý, jo. Tam asi nepůjdu. Tady? To je... Polo, to zajímavý. Ale už jsme zase v plusových teplotách, i když 2 stupně abych měl, to není úplně super ta. Jo. A už jsem zjistil, proč některé ty stromy na tom jaře měly ty cherry blossom listí. Protože tak asi vypadají všechny listy v tom na jaře. Takže super. Jsem se nechal takhle totálně. Ale jo. Já jsem si říkal, já jsem si totiž v tom minulém videu říkal, že jestli mi to jako třeba nedá to, jako, a já když si tak beru, tak já vlastně můžu ty zvířata tady, který nepotřebuju rovnou zabíjet, protože maso je třeci potřeba. Když aspoň nenajdu ovce, tak aspoň budu mít hodně masa. Ale já fakt nevím, proč jsem si tu kůži kupoval, kámo, když teď už jí mám 15. No. Takže tomhle biomu se těch krav vyskytuje fakt velká miliarda. What the? Helka jsem tě málem neslyšel. No, oni tady vlastně nevybuchou. No, tak, podle mě tohle už stačí, nebo tady je ještě pár krav. Hele, začíná sněžit, takže já se potnu domů. Kdybyste se to, tak je to res, tp a jméno vaší rezidence. A tak to vás to portne. Většinou na střechu uprostřed vaší ty, ale většinou na střechu, protože tak je to udělaný, no ale jsme doma. Tak dáme vypíkat masíko. Hej. Druhý týpek se vyspal, Mates, hezky. Díky, dobrá práce, bro. Slyšel jsem dobré? Jsi slyšel sežrání trávy? Ty vole, to v tomhle sněhu neuvidím.
Jestli tady někde ta ovce fakt je. A tady je slepice. Já jsem někde nechal 8 ironů? What? No, tak nevím, to se mi asi něco zdálo. Tak. No, stejky už se mi dělají. Hezky vypíkají. Ještě čestplici minimálně uděláme, ať je mi teplo. Ať se nějak zahřeju aspoň. Minimálně dokud sněží. A mi bude docela ziminka teďka. No. Co se na mě minule tak vyskočilo, tak mě docela to Warp Entity. Co mi to tady, co tady vůbec je, vole. Co je tady to? Nevím, vole. Warp Entity, no. Tady u těch typků vidíme normální věci. Nedrajtují, přitom oni by měli podle některých těch mít to, hele, tady je splýv. Tady je dokonce Moonův ten, nice. Ale koho ten, to je možná Alvinův samotný skin, no. Tady je divný Wandering Trader, zajímavý. Tady je TNT Run. Nevím, co to jakože to, tady je pozor na všechny eventy, cedulky, na všechno. Kamo, co jsem to, co? Je to co eventy, já jsem chtěl entity, vole. Ne, tak tady nic nedám. Tak nic, no. Tak jsem nic nenašel na tomhle tom, no. No, takže když už jako jsme tady, tak k tomu starter packu jsem dostal ten dřevěný grapple hook. A jak si... A ten jsem přišel, když jsem o ten celý starter pack vlastně přišel, že bych si rád vykraftil ten železný a ten se kraftí jak. Grapple hook má vlastně jedinou výhodu v tom, že má víc použití. A já to beru, jako grapple hook se hodí. Můžeš udělat totok a vyhoupnout se ven, její. Navíc to dává do háje tvůj fall damage a navíc, když si tady takto chytneš, tak se můžeš takto sjízdit dolů, protože ti to falling. Uiii. To je dobrý, a furt ještě počkám na ty. Jo, ty grapple hooky jsou cool. Nevím jak, zajímalo by mě jaký tyhle grapple hooky předává, protože jsou strašně cool. No, jsem na verzi, na který už jakože bundly jsou a já nevím, jestli se na tomhle serveru můžou craftit. Ne, nedají se ještě craftit na tomhle serveru, protože sice jsme na 21,3 asi, to je verze, na který už bundly jsou, ale není tady z nějakého důvodu, ale tady ta verze je asi jenom na, tady ten server je zaplay na 21 takže tady ty změny ještě tam ty verze nejsou, takže chápu, že ty bundly tady nejsou, i když já jsem je v survivalu ještě ani pořádně neskoušel. Což je škoda, actually dost velká. Tak, stejky jsou hotový, tak dáme pork chopy ještě. Dobrý, he's dead. OK. Dobré, pork chopy ještě nejsou. Pork chopy už jsou taky hotový. A díky tomu máme vlastně hotovo. Co je to? To je mě, že jsem ještě dneska nenašel tu ovci. Možná to. Takže asi můžeme jít zkusit jí najít. What the f*** was that? Co už? Tady je železo. To tady nenechám. Jakože nevím, jestli ovcu najdu. I když bylo by to fakt super. Že potřebuju vlnu. Tady je sněhulák? Jen tak? OK, no je zima, no tak bych se asi to, no. Že to je asi tak udělaný. Ale ovca, paráda.
Ovca, ovca. Kde seš? Ovca, pojď sem. Pojď za mnou. No, bude za mnou hodně krev, no co? Můžu si trošku vyupgradit farmu. Tak pojď. Pojď ovca. To je... Tebe potřebuju, ty krávy tady klidně můžeme ztratit. Protože těch je tady fakt v okolí z nějakého důvodu fakt miliarda. No co? Pojď, pojď. Pojď, pojď. Puťa, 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 puťa. A pojď, ovca hlavně. Ať jde hlavně ta ovca, kámo. Nic jiného nechci, kámo. Tady doufám, že jdu správným směrem k mému domu. To by nebylo úplně dobrý, kdybych šel špatným směrem. No. Ale tady jsme u toho biomu s těma obříma břízovýma stromama. Je to bříza, doufám. Hej, ovca, hodem. Ovca. Ovca, nezajímám tě? Kurňa, pojď už. Hej, nechybej. Ty vole. No, ovca, kámo. Málem jsem o tebe přišel kvůli nějakému vlkovi, vole. Chlup. Sice Mary Dogo, ale chtěl jsem se ho ochotit, ale ty chlup. No tak pojď, ovce. Jako táhnout tě sem znova, to by se mi fakt chtělo. No pojď. Pojď, ovce. Je tady paráda. Tak, uděláme si nůžky. Ostříháme ji, když tady v zimě teďko to, no, ale já prostě už chci mít postel. Přesně 3. Paráda. Jej. Tak, postel dáme třeba sem prozatím. Ty vole, no. Chci zase svůj domov postel, nice. Ale že teď se tady budu respawnovat. Snad. Tak. Najíme se. Dobrý. Paráda. No něco to, no. Tady to byla teda zajímavá zkušenost. Actually. Takže hele, já se vykraftím druhý ty kalhoty. Ať mám ty. Je mi teplo. A teďka chci jenom to. Tady mám tady to barvivo, mám tady černý, to je no. Jdeme si trošku upravit ty. Jdeme si trošku upravit brnění. No jo, tohle je dobrý. Teďkon jsem dobrý. Super. Tak. Jaký dripík? Jaký drip? No. Musím říct, dobrý. Paráda. Asi rovnou udělám i železný kalhoty. Aby až nebude zima, což asi bude už v příštím videu, protože já tyhle videa točím jednou za týden, takže to no, kvůli škole, takže ale jinak jako, že jsem rád, že to, takže uvidíme teda, jaký roční období bude příští týden. Doufám, že ne zase zima, protože to je strašně painful, ale ok, asi se dá. Jakoby, že vzhledem k tomu, že je zima, tak já vlastně ani pořádně nevím, co tady dělat. Chtěl jsem původně si dneska mít těžící epizodu a vlastně si natěžit ty a místo toho jsem vlastně sehnával ovci, naznačoval kraj a takový, no. Prostě dneska to byla taková trošku epizoda. Takže já asi doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, zanechte like, odběr a nějaký ten hezký komentář.
Ať se mi zlepší nálada. Tak. A já teda děkuji, že jste mě sledovali. Ahoj.